Alfred Bartoš byl příjemný mladý muž, který se líbil ženám. A on jemu. Narodil se za první světové války 23. září 1916 ve Vídni. Až 5 let po jejím skončení se jeho rodina přestěhovala do Sezemic na Pardubicku. V roce 1935 odmaturoval 19-letý Alfred na Pardubickém gymnáziu. Již na podzim nastoupil dobrovolně prezenční službu u Dragounského pluku 8, konkrétně u jeho 2. eskadrony v Dašicích. Po absolvování důstojnické školy jezdectva v záloze byl v září 1936 přijat na vojenskou akademii v Hranicích. Zdárně ji ukončil a vrátil se zpět k svému Dragounskému pluku, ale již k 3. eskadroně, která byla dislokována v Bohdanči. Po okupaci Československa neváhal ani okamžik. Pod záminkou vyřízení dědických náležitostí si opatřil pas a již 12. května 1939 odjel do Francie. Necelý měsíc pomáhal na československém konzulátu v Paříži. Pak mu ale nezbylo nic jiného, než podobně jako mnozí další českoslovenští vojáci vstoupit do cizinecké legie. Krátce po vypuknutí války byl ale již prezentován v našem vojenském táboře ve francouzském Agde. Ustanovili ho do funkce pobočníka velitele 2. pluku. Během krátké válečné kampaně pracoval na frontě jako zpravodajský důstojník. Po porážce Francie a ústupu do Velké Británie se Bartoš stal velitelem jedné z čet 2. pěšího praporu. Již v březnu 1941 byl ale vybrán pro splnění speciálních úkolů ve vlasti. Ve Skotsku prošel speciálním a výsadkovým výcvikem. Poté absolvoval ještě spojovací a šifrovací kurz. V jejich průběhu se mu dostalo té cti, že ho osobně přijal prezident Beneš. Do nasazení ve vlasti mu zbývaly již jen týdny. Byl určen jako velitel skupiny Silver A, jež měla za úkol zřídit ve vlasti zpravodajskou rezidenturu, navázat kontakt se štábním kapitánem Morávkem a naším nejvýkonnějším agentem A54 Paulem Timlem a s pomocí vysílačky Libuše udržovat pravidelné spojení s Londýnem. Výsledek měl rovněž vytvořit středisko, které by v budoucnu usnadnilo první kroky parašutistických skupin ve vlasti a koordinovalo jejich činnost. Skupinu doplňoval vynikající radista svobodník Jiří Potůček a rotmistr Josef Valčík. Nad protektorátem byla tato trojice vysazena společně se skupinami Silver B a Anthropoid. Úkolem Josefa Gabčíka a Jana Kubiše bylo provést atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. V noci z 28. na 29. prosince 1942. Na rozdíl od antropoidu byli vysazeni poměrně přesně na předem určeném místě mezi Poděbrady a městcem Králové. Bartoš v rozporu se zásadami zpravodajské práce hledal pomoc u blízkých na Pardubicku. Již 2. den po seskoku se obrátil na svou bývalou spolužačku z gymnázia a později i lásku Věru Junkovou. Ta obstarala parašutistům nejen jedno z prvních ubytování u příbuzných v Hošťálovicích u Heřmanova městce, ale díky otci tiskaři i falešné legitimace a řadu důležitých kontaktů. Skupině se dařilo. Poměrně rychle si vybudovala rozsáhlou organizaci, kterou postupně tvořilo více než 150 spolupracovníků. Hned po seskoku také začali hledat místo, odkud by mohli pravidelně vysílat. Jako ideální se v tomto směru jevila půda strojovny lomu na kámen bratří Vaškových, nedaleko později nacisty vyhlazené osady Ležáky. Spojení s Londýnem navázali již 15. ledna 1942. Také při hledání kontaktu na štábního kapitána Morávka byli úspěšní. U knihaře Jana Vojtíška v Lázních Bělohrad si zřídili kontaktní středisko pro další parašutisty. Již v lednu byl Bartoš mimořádně povýšen z nadporučíka na kapitána. Nejdříve bydlel u jednoho ze svých nejbližších spolupracovníků, bývalého motocyklového závodníka Františka Hladěny v Pardubicích, u zelené brány číslo popisné 108. Zde se také setkával se svým kolegou od Dragounů a dalším významným spolupracovníkem, poručíkem Václavem Krupkou. Tento důstojník prvorepublikové armády a vynikající atlet zapojil do spolupráce i svou manželku Hanu, do které se Bartoš zamiloval. V únoru 1942 se natrvalo přestěhoval k manželům Krupkovým. Ani zdaleka ale nebylo vše tak snadné, jak by se mohlo na první pohled zdát. Bartoš přepadl společně s Krupkou z pistolí v ruce četnickou stanici ve Vrdech Bučicích.
Na vrchním četnickém strážmistrovi si zde vynutili výmaz úředního hlášení o smrti občana Motyčky, na jehož jméno měl Bartoš vystavenou falešnou legitimaci. V ještě složitější situaci se ocitl rotmistr Valčík. Když v březnu 1942 padl štábní kapitán Morávek v Praze na Prašném mostě, nalezlo u něho gestapo fotografii Josefa Valčíka. Měla sloužit pro zhotovení nových falešných dokladů. Morávek ji sice ještě před smrtí stačil roztrhat, ale gestapo na útržcích objevilo razítko pardubické firmy Vomáčka, která ji zhotovila. O pouhé 3 dny později provedlo gestapo razii v pardubickém hotelu Veselka, kde byl Valčík zaměstnán pod krycím jménem Scholz jako pomocný číšník. Naštěstí byl ale včas varován a stačil ještě uniknout. Po celém protektorátu se však na vylepovacích plochách objevila jeho fotografie a text slibující odměnu 100 000 korun. Smyčka gestapa se postupně začala stahovat. Při jedné z razí v bytě, kde se skrýval sám Bartoš, se dostal gestapu do rukou jeho osobní archiv. Nejbližším Bartošovým spolupracovníkům hrozí smrtelné nebezpečí. Manželům Krupkovým je jasné, že je potřeba alespoň na čas zmizet. Odjíždějí jakoby na dovolenou, do Police nad Metují. V hotelu Pejskar, kde se ubytovali, je 17. června 1942 v 5 hodin ráno zastihlo gestapo. Poslední okamžiky života Alfréda Bartoše byly popsány následovně. Večer 21. června 1942 zvoní u dveří bytu manželů Krupkových smluveným signálem. Netuší sice, že jsou již v rukou gestapa, přesto je ale velice ostražitý. Když zahledne za oknem siluety neznámých mužů, okamžitě se dává na útěk. Mezi ním a gestapáky Hanouskem a Krepsem se strhne přestřelka. Dochází ke zranění náhodného chodce. Bartoš postupně odhazuje aktovku, plášť i kufr. Jeho smůla se ale tentokrát naplňuje. Přímo proti němu pochoduje skupina vojáků Luftwaffe. Kapitán přikládá pistoli k pravému spánku a naposledy vystřelí. Později během bitvy v Praze naleznou v jeho hlavě překvapivě 2 projektily. V té době další z příslušníků výsadku Silver A. Josef Valčík již 3 dny mrtev. Společně s Gabčíkem, Kubišem a dalšími výsadkáři se 18. června 1942 nacházel v kryptě obklíčeného kostela Karla Boromejského v Reslově ulici v Praze. Bojoval až do konce. Poslední příslušník výsadku rotmistr Jiří Potůček zůstal ještě na svobodě. O 9 dnů později ale do domku rodiny Burdychových v obci Končiny, kde se ukrýval, proniklo komando gestapa. Potůček střílel s obou pistolí a v nastalém zmatku se mu podařilo ještě utéci z obklíčení. Po jeho stopě šly ale stovky policistů a gestapáků. Zůstává naprosto osamocen. Prchá. 3. den strávený na útěku, 2. července, byl však již natolik vyčerpán, že vysílením usnul mezi křovisky na louce poblíž Rosic. Tady ho také překvapil protektorátní četník Karel Půlpán, který ho z blízkosti střelil přímo do hlavy. Vysílačka Libuše se definitivně odmlčela. I přes obrovské ztráty se Bartošova Silver A stala jednou z nejlépe pracujících parašutistických skupin v protektorátu. Nic na tom nemohla změnit ani krvavá daň, kterou za to zaplatila řada vlastenců. Kromě vyhlazení obce Ležáky bylo zastřeleno 37 spolupracovníků skupiny z Pardubicka, včetně Bartošovy matky Antonie, a dalších 15 z Červenokostelecka.